Od soboty 14. do úterý 31. října je ve Velké galerii Těšínského divadla jubilejní výstava obrazů Vladislava Rašika. Ten patří mezi významné osobnosti města. My jsme s naší kamerou vyrazili na slavnostní vernisáž. Mezi nejvýraznější motivy Vladislava Rašika patří krajina kolem pohoří Beskyd. S oblibou ale také maluje květinová zátiší, figurální kompozice nebo abstrakce. Malířský vývoj to byl, protože člověk, když začíná, tak začíná poctivě, realisticky a všechno to měří na milimetry, decimetry, ale s rokama se člověk uvolňuje a končí to třeba až abstrakční tvarem. Tak, čili to je ten vývoj, člověk stárne a zraje, jak hruška, ale nespadne. Vladislav Rašik se malování věnuje od mládí a i dnes v 81 letech ho tento druh umění stále baví a naplňuje. Ten námět, to se v člověku rodí, tak aj časově nezávazně. No ale potom, když jako už je třeba na tom pracovat, jako zpracovávat ten téma. Jak bych to řekl, mezi 12. a 3. hodinou odpoledne mě políbí muza a pak už to hasne. Takže já už teď vím, že jak je 15:30, že to musím odložit. 3 hodiny mě drží ta muza, ale předtím třeba připravuji plátna a tak dále, barvy a míchám barvy, takže to mi zabere spoustu času. A samotná tvorba, jak říkám, ty 3 hodinky, to se vyžívám. Jeho obrazy jsou různých velikostí, od těch malých až po více než metr velká plátna. Raději autor maluje větší formáty, protože na nich nelze tak snadno přehlédnout detaily. Co se týče radosti z malování, tu mám vždycky, když maluju. To už je jedno co, prostě mám radost, že to maluju a strašně jsem spokojený, jak se mi daří. Ale běda na druhý den. Už to je úplně jiné na nic a bojuji s tím dál. A husto, těžko to napravím a na další den to je zase lepší. Takže takhle asi bojuju s tím, protože najednou se nedá nic udělat. Jo. Někdo dělá a la prima, jak se říká, že to nahodí a je to neporušitelné, ale já přemýšlím, co to má být, jaké to má být, jaké barvy bych měl použít, jaký format na to vezmu a čekám, až dostanu náladu a pak to realizuji. Po dvou velkých výstavách v Českém Těšíně a Havířově si chce Vladislav Rašik trochu odpočinout. Už teď však má plány, co bude malovat příští rok na jaře. Slunečnice, to je taky můj námět, slunečnice. Ta žlutá barva, to slunce, ta nádhera, to je takový optimistický květ nakonec. Ten Van Gogh to všechno předurčil, že se všichni držíme toho slunečníku aspoň jednou v životě. Já jich namaloval, snad ani nevím kolik těch slunečníků. Na vernisáž dorazili desítky lidí, kteří mají Rašikovu tvorbu rádi a nebylo výjimkou, že sami doma nějaký jeho obraz mají. Umění v celé své oblasti, ve všech, když mluvíme o obrazech, je pro mě taková zvláštní, nevím, jestli je správné určení veličina. Jestli bych tedy řekla, je to nádherné, krásné, dechberoucí, asi určitě by neodrazilo přesně to, co člověk, když stojí před těmi obrazy, cítí, jak je vnímá. Výstava pana Rašika je svědectvím toho, že umění vždycky vzniká při vzájemné symbioze dvou stran. Té jedné, v tomto případě je to pan Rašik, který má talent a nadání, a té druhé, to jsme my, diváci, kteří stojíme nejenom s otevřenýma očima, ale i s otevřeným srdcem. Já jsem sama malíška, měla jsem tu výstavu před 3 rokama, tak on změnil trochu, on když si maloval takhle a teď vidím, že má do toho abstrakci danou. Já se podívám ráda na všechny obrazy. Každý obraz, každý malíř má něco jiného a něco chce dát. To moc pěkné, barevné hodně, což se mně líbí. Nejvíce možná ty abstraktní obrazy, tam je hodně těch barviček a ten styl je takový moc pěkný, že člověk nad tím uvažuje, jak to je, co to je, dává to spoustu možností, jako myslet si, co to vlastně představuje, nějak to pozbuzuje vlastní fantazii, takže moc pěkné, líbí se mi. Mezi hosty sobotní vernisáže byli i sběratelé obrazů Vladislava Rašika. Josef Šťastný má doma asi 15 autorových obrazů. Okouzlilo mě především zátiší Těšínska, Slezské věci a vůbec vztah vlastně, že má pan Rašik vztah vlastně k Beskydům a vlastně k Těšínsku. Líbí se mi jako všechny jeho obrazy,
Nemám nějaký obraz, který bych měl nejraději. Vladislav Rašik není známý pouze v našem regionu, ale jeho obrazy mohli vidět lidé v různých zemích. Jeho díla se vystavovala v západní Evropě už za komunismu. Někdy v 80. letech byl tento obraz vybrán na takovou soutěž obrazů do Bruselu a do Maastrichtu. Takže dopadlo to tak, že jedním asi z 30 z celé Evropy, které byly vybrány, tak byl i tento obraz Vladka Rašíka. Obraz tehdy do západní Evropy cestovat mohl, autor Vláďa Rašík musel zůstat doma. Takže máme v plánu, že doufám, že se nám podaří udělat to, aby nejen tento obraz, ale i jeho autor se ještě jednou do toho Bruselu a Maastrichtu podíval živě.